Pražská mincovna uvádí medailon z kalendária 2013 Antonín Švehla. Ministerský předseda tří prvorepublikových vlád Antonín Švehla se narodil před 140 lety. Pražská mincovna uctívá jeho památku stříbrnou medailí. Na averzu vidíme tvář zamyšleného Antonína Švehly. Politik si podpírá hlavu rukou. Pod letopočty 1873 až 1933 čteme jméno jednoho z mužů 28. října 1918. Muže, který stál u vzniku Československé republiky. Rubová strana je řešena jako stylizovaná československá vlajka. V klínu jsou letopočty 1922 až 1929, kdy byl Švehla postupně předsedou tří vlád. Zbývající dvě části vyplňují jeho slova. Politika je pravé umění, větší než sochařství. Hlína a kámen se nebrání, ale já musím brát do rukou tu křečkovitou lidskou náturu a hnízt ji, modelovat ji. A ona se vzpouzí, prská, škrábe. Musím ji hladit i škrtit, abych ji mohl sformovat. Co z ní chci udělat? Stát. Medailon Antonín Švehla má průměr 37 mm a váží jednu trojskou unci. Razí se z ryzího stříbra.